Tak po krátké pauze mám obrovskou chuť do práce a jsem moc rád, že Opava mi nabídla spolupráci na další časový úsek. A pro mě je to velká výzva něco tady dosáhnout, protože teď jsme byli úspěšní, ale přece jenom je to velmi krátká doba a cítím, že máme co dosáhnout, a proto jsem tuhle tu výzvu vyslyšel a jsem za to moc rád. Jako nejemočnější, který jsem kdy zažil ve fotbale, a mám toho relativně dost za sebou, ale tohle to bylo prostě nejvíc, co se dá zažít. Myslím si, že si to užili i diváci a všichni v klubu byli napjatí. Cítil jsem prostě obrovské odhodlání a to opavské, řekněme, opojení mě vtáhlo dovnitř natolik, že se strašně těším na to, až znova vypukne sezóna a věřím, že budeme úspěšní. Já jsem se vždycky cítil jako trenér, vždycky jsem tak i přistupoval ke své práci jako skauta, tak jsem se k tomu vyjadřoval z pozice trenéra a potřeb týmu, jako když ten tým trénuji. Takže já se těším strašně moc na následující přípravu a následující týdny, který budou před tou soutěží pro nás velmi důležité, jak ten kádr dáme dohromady, jak potrénujeme, aby jsme byli dobře připraveni. A samozřejmě potom, teď se těším na přípravu a vlastně po těch pár týdnech už bude velký očekávání před tou soutěží, protože, jak říkám, stojí před námi spousta výzev, je to i velká odpovědnost, aby jsme byli úspěšní, aby se neopakovala sezóna minulá z hlediska celkového výsledku, a já udělám všechno pro to, abych já spolu s kolegy byl úspěšný. No tak Opava jako taková. Prostě to, co se tady dělo těch 5 neděl, bylo skvělé, ale musím říct, že mě realizační tým výborně přijal. Hráči fantasticky reagovali na to, co jsme chtěli dělat. Takže tímto jim ještě jednou děkuju a vlastně mi to vylilo krev do žil a jistou míru motivace a víru v to, že se můžeme posouvat dál a dál, protože to jádro toho týmu je velmi zdravý. Ještě jednou chci říct, že realizační tým pracuje opravdu skvěle. Nebyl jsem zvyklý na takhle široký realizační tým a ti domácí trenéři, kteří tady jsou dlouhodobě, zažili spoustu a mají velkou zkušenost, mě přijali opravdu výborně, takže já se tady cítím jako doma a to je jeden předpoklad k tomu, abych sem chodil rád do práce, aby jsme prostě dokázali vytvořit skvělou mikropartu, jak v kabině trenérů, tak potom tenhle tu pozitivní náladu přenášet i na kabinu hráčskou. A já cítím, že to můžeme takhle zvládnout. Tak cíle, když si představím to, co může být, tak pro mě největším úspěchem bude, když budeme hrát a diváci nám po zápase zatleskají bez ohledu na výsledek, protože budou vědět, že jsme nechali na hřišti úplně všechno. A chci jít zápas od zápasu. Stavit si vzdušné zámky nemá vůbec cenu, protože já cítím, že tady diváci si chtějí užít každý zápas. My každý zápas budeme chtít jít do toho maximálně naplno s odpovědností za výsledek a hlavně způsob hry. A pro mě ten způsob hry a ta cesta je rozhodující. Takže teď nechci vůbec nic vyhlašovat. Teď prostě nás čeká spousta práce, náročné práce, a potom se budeme těšit na soutěž, aby jsme přesně prodali to, o čem mluvím.